dneska je krásně. Dneska by to šlo. No ale fakt. A kde to jsme? Vpravo, vpravo, vpravo jsme. Co? Jo, čubička. Ty vole, jak mám zastavit kůň? Počkej, počkej, já udělám trigger. No, jak s tím jebej. No to ne, si nesrazím. Takže to je nějaký mládě, ty baterapuje. No co? Otevři dveře, rozkočte tam. Dobrý den, slečno. Jste místní? Dobrý den, slečno. Dneska je... Dneska... To je... Já tady mám dva takovýhle pašáky v autě. Máte moc hezkou bundu, jste taková jako výrazná, hezká, tak jsme se vás právě díky tomu všimli. Mě to taky líbí. A proč máte kameru? No protože si tak jako natáčíme. Protože něco tak krásného jsme dlouho nevěděli, jak to musíme natočit. Přesně. Jste někam svít? Jak se máte? Co? Slečna? Vás někam hodí za nás? Kolik vám je, slečno? To říkat nebudu. Proč ne? Nevím, kdo se neříká. No tak jako, jste dospělá už, nebo nejste? Jsem, no. Dospělá už jste, jo. No, proč jste sama? Tak já. Já jsem šla sama, no. Chodíte na procházky, jo? No. A jdete daleko? Ne, kousek. A my vás vezeme i daleko. 5 kilometrů jde kousek? No. To je dálka, pojďte s náma, vás hodíme. Já nevím. Ale jo, pojďte. Není to divný, jako my to víte. My to děláme úplně běžně. To je kouzelný koberec. To bylo pohodlný, ne? My se vždycky sázíme, že když najdeme na ulici nějakou krásnou holku, jestli pojede s náma schválně autem. A co jste se sadili? To vám všechno řekne, kdybyste nastoupila. Chcete, pojďte s náma. Jste zvědavá? Jo, pojďte. Nejste zvědavá, jo? Ani malinko. Tak to je teda peklo. Proč tady teda pořád stojíte a nejdete dál? Tak já jdu. Ne, počkej, to byla degrace, on do vás jenom tak jako rejpnul.